Čau lidi, já jsem Císa a tady zase není. No, před týdnem jsme prostě natočili tu informačku o blokících. Teďka jsme vymysleli prostě něco, čím se budeme bavit, když nebudou díly z Minecraftu. Bude to například 5 věcí, co nedělat, dělat, rozdělat, podělat, udělat, nadělat a... Vole. Mám tady pepřinu. Ta je dobrá. No. Tak prostě vymysleli jsme si nový název. Jmenujeme se Studio. Jo. 2,5 chlapa. Nevím, jestli to zní dobře, ale tak abyste tomu rozuměli. 2. Jsou teďka spíš jenom jeden, ale... No tak bereme to. 2 a kamera, to je jako ten půl. Čau. Takže budeme natáčet něco jako je. Například. Hele, jak to jsi hajzle začal beze mě? Slendermana, jak jsme dělali, anebo nějaký ty 5 nejčastějších rad, co dělat, nedělat, jak jsem tady říkal, to už mě nebaví. Řekneš nám k tomu něco? Ahoj vole. Ty mohl taky trochu představ, ne? Jen kecat znají, ne? To nic. Tak, co bych ještě k tomu řekl? No. Určitě budeme tyhle videa vydávat co nejčastěji to bude. To prdele. Samozřejmě neříkám hodinu po hodině, ani jako den po dní, ale třeba obden, nebo třeba 3 dny vždycky počkáme a dáme tam prostě nový video, nebo takhle. Tak já se musím rozloučit, no. Já musím se hlavně napít. Jo? Ne. Teď mi nějaký kokot musí volat, ty vole. Tak, no, a už jsem tu. Tak, tohle mi dělá vždycky. No nic, no tak, co říct. Všechno důležité už asi řekne, tak stačí se jenom představit. Já jsem Mr. Sifu. Nepředstavil jsem se ani v prvním videu, vím, dobře. Tak. Chceme natáčet různý třeba filmy, nějaký rady do života. Teď, jak o tom přemýšlím, tak jsme nedávno natočili 5 rad, co nedělat na zahradě. A to, jestli si pustíte, tak budeme rádi za lajky, dislikey, komenty, za všechno možný. No a... No dobrý, jsem mi někdo volal. Ahoj. K čemu jsem se dostal? Zatím jenom k těm 5 radám na zahradě. Jo. No určitě máte se na co těšit. No, pak jsme třeba natočili nedávno taky Slendermana. Jo, to už jsem tady mluvil. Jo, takže no. Ale tak můžeš to klidně jako rozvít. No tak, je to takovej aprílovej žertík, který jsem si tady s kamaráda udělal. No, víš, taková pomsta, aby to zabil. No taková pomsta, svázal mi tkaničky u bot a namazal kliku pastou. Tak jsem se mu nějak pomstit musel. Teď byl apríl, ale on mi to udělal to samý. Ale koukněte, my jsme toho Slendermana natáčeli ve dne. Víte, to ještě nikdo nikdy neudělal. No teda zatím vám řeknu, že... Doufám. Ne, neboj. Na apríla jsem mu vyvedl horší forky. Třeba jsem mu zapal madraci u postele. Nebo šel z nůžkami ke mně a řekl upiknutí čuráka, víš? A to jsem si nedělal srandu. To jsem na tebe byl nasranej. Aha. To nebylo zrovna na apríla. No nic, no. To bylo 1. května. Jo. Kurva, Stop! Mně se snad zdá, že chodí na cigáro nebo co. Já už fakt nevím. No tak já se asi rozloučím. Takže rozloučí se já, židle a kamera. Tak čau!